Mladá Boleslav už zahustila střední pásmo a Jeřábek tvrdě trefil otáčejícího se Filipyho. Ten je v pořádku. Nůžka mi odešel na lavičku, ale Jeřábek si to bude muset vyříkat ručně s Vlachem. Zvedá ze sedadel obrovský aplaus pro domácího gladiátora. Jeřábek se ale srdnatě držel dlouhou dobu. Proti obávanému ranaři nakonec ale několik úderů schytal. Vidíme zakrvácenou tvář a Jeřábek bude muset jít na ošetřovnu. Poslední úder ho poslal do kolen, můžeme brát Vlacha skutečně jako vítěze této bitky a najednou je tady úplně jiná atmosféra.